Po bezbrankové remíze na hřišti nováčka druhé ligy se Zimova Ústí přivítali fotbalisté MFK OKD Karviná na městském stadionu tým, který hraje rovněž svou první sezónu v druhé nejvyšší české soutěži, Slovan Varnsdorf. Týmy k utkání 7. kola nastoupily v těchto sestavách. Úvod zápasu příliš pohledných fotbalových situací nenabídl. V 21. minutě se prokličkoval do pokutového území Varnsdorfu Elvis Ciku, kde po kontaktu se soupeřem upadl. Rozhodčí však penaltu nepískal, naopak Albánec v dresu Karviné uviděl žlutou kartu. V 25. minutě se do šance dostal hostující Procházka. Jeho střelu Kavka výborným zákrokem zneškodnil. Z protiakce se radovali domácí. Gonde přesně načasovanou přihrávkou našel Gottwalda, který si míč zpracoval na prsou a jeho následná střela se štěstím dostala až ze záda brankáře Porcela. Karviná Varnsdorf 1-0. Toto skóre na světelné tabuli nesvítilo dlouho. Ve 28. minutě si pohrál s obránci hostí Tomáš Knétik, který pak krásnou střelou pod horní tyč poslal míč do brány. Karviná také vedla nad Varnsdorfem 2-0. Za tohoto stavu se šlo i do šaten. Knétik se mohl prosadit i ve druhém poločase, ale v koncovce už tak přesný nebyl. Jeho střela těsně minula bránu hostí. Pak přišla na řadu střídání na straně domácích. Ve 62. minutě skončil zápas pro Elvisa Ciku a toho nahradil Tomáš Zápotoka. O 4 minuty později pozměnil 11. na hřišti trenér Jiří Balcárek po druhé. Ze hřiště stáhl autora druhé branky Tomáše Knétiga. Do hry za něj přišel Vladan Miloslavěv. Oba celky se pak před obě branky příliš nedostávaly. V 80. minutě Karviná vystřídala naposledy. Ondřej Ficek uvolnil místo zkušenému Radkovi Slončíkovi. Ten ale už u žádné vyložené brankové příležitosti nebyl. A tak městský fotbalový klub OKD Karviná porazil v 7. kole druhé ligy nováčka soutěže SK Slovan Varnsdorf 2-0.